Těsný vlhkost. Uvolně zřezavé části povoluje zaseknuté mechanizmy. Odstraně vrzgáně? Jo, to je anglicky. Píčo. Slovensky. čistí a ochraňuje. Odstraňuje vlhkost. Ale počet nadře to. Co? Nadře čárku. Stálo. Manuk. Dobrý den, vítejte při Digstation hodnotí. Máme Rios, jahoda, je to nanuk. No spíš zmrzlinka takováhle. Vypadá hezky. Líbí se mi to rozdělení. Ale takhle to vypadá. No, jako teďkom se mi to už moc nelíbí. Je takový divný. 25 korun to stalo. Docela jako dobrý, si myslím. Jako není to špatný. Taková zmrzlinka. S jahodovou přichutí. Na to jak jahoda. A zmrzlinka. A jo? Tak zhled. Tohle je hodně dobrý, se mi líbí. To nevypadá vůbec stejně. Tohle se vypadá úplně krásně. Jako, že by to udělala tvoje babička. Tohle se vypadá, jako kdyby to udělal tvoje mrtvá babička. Tak jako chutná to jak zmrzlina. Za 25 korun si myslím, že dobré. Takže tak celkově 8 z 10. No, 7,5. Konec videa.